Hezký den, před námi je pravidelný Opavský expres. Vítejte u něj. Letošní 10. ročník fotbalového turnaje Vyšehrad Cup, který se přesunul z Kravař do Malých Hoštic, měl jako každoročně charitativní podtext. Výtěžek z aukce dresů, sportovních knih a relikví putoval do domova pro seniory v Kravařích a na dětské oddělení Slezské nemocnice v Opavě. Celkem 23 tisíc korun vynesla aukce sportovních dresů, knih a relikví, která byla součástí dětského mezinárodního fotbalového turnaje Vyšehrad Cup v Malých Hošticích. Polovina z této částky byla ve formě symbolického šeku slavnostně předána dětskému oddělení Slezské nemocnice. Vy máte předat šek z toho našeho fotbalového turnaje, byl to 10. ročník. Určitě jsme rádi, jak už zaznělo, už mnoho let spolupracujeme právě tady s těmi firmami a s těmi organizátory tohoto turnaje a částku už teda máme, takže pořídíme nejspíše nějaké zdravotní pomůcky, to samozřejmě budeme ještě říct i se sestřičkama, co by se tak pro dětské oddělení asi hodilo nejvíce. Myslím, že letos uvažovali o vozíku na resuscitaci. Tak bylo tam, částka byla dohromady nějakých 32-33 tisíc, za aukce bylo přes 20 tisíc, potom byl nějaký sponzor, který dal 10 tisíc takový bokem na ten domov pro seniory, dresu tam bylo cca 5-6, byly to vlastně dresy různých sportovců, hlavně fotbalových a tady z basketbalu z Opavy. Druhá částka jde na domov pro seniory v Kravařích, protože Kravaře tím, že to bylo ta akce každoročně v Kravařích, ale tím, že tam je místo Miletrávy, už tam je fotovoltaika, tak prostě jsme to měli v těch Malých Hošticích. Turnaj je určen pro fotbalisty ročníku 2014 a mladší. Letos se ho účastnili týmy z Česka, Slovenska, Maďarska, Polska a Bulharska a také známé sportovní osobnosti. Každým rokem nabízí skvělé zázemí, atmosféru i výkony, což kvitují i sponzoři. Je to perfektně zpracované, to opravdu klobouk dolů a vidíte, že ty penízky jsou opravdu tam vynaloženy správným způsobem a na správném místě, kde ty děti tam s nadšením a ve velkém tam mohou sportovat a srovnávat se a je to moc hezký dvoudenní turnaj a už snažíme se účastnit, minimálně tam přijít podívat každý rok, protože to fakt jako stojí za to. Jsem moc rád, že letošní ročník se pořádá tady v Malých Hošticích, což je naše městská část. Mám obrovskou radost, sešlo se tady 20 týmů, je to mezinárodní turnaj. Jsou tady i naše partnerské města jako Zuglo, Ratibor, Liptovský Mikuláš a podobně. Počasí vyšlo, takže dětem přeji, aby si to užili, aby se nikdo nezranil. Příští ročník se uskuteční opět v Malých Hošticích. V Opavě se uskutečnil už 17. ročník multižánrového festivalu Na cestě. Vznikl v roce 2007 z iniciativy studentů oboru kulturní dramaturgie Filozoficko-přírodovědecké fakulty Slezské univerzity, kteří jsou zároveň hlavními organizátory. 3 dny plné kulturních zážitků nabídl festival Na cestě, který si každým rokem připravují studenti kulturní dramaturgie. Od finanční stránky přes organizaci, produkci i propagaci. Ověří si tak teoretické znalosti v praxi. Zužitkovávají ty zkušenosti, které během studia nabrali. Pokaždé je to jiné. Minule jsme byli hodně alternativní, letos jsme takový, jako, že slavíme, halloweenští a je to pro nás vlastně pro pedagogy velká radost sledovat, jak studenti vlastně nacházejí ty cesty a hlavně dneska asi je to i pro ně výborná příležitost, jak jako se prosadit a jít dál. Festival je celý zdarma a novinky, no každý rok je jiný program, je to, záleží to na tom, vlastně co studenti si přichystají, většinou to jsou koncerty, divadla, různé výstavy, performance a tak podobně. Asi jedinou novinkou, kterou bych asi fakt ráda zmínila, je, že tu máme i 4nohého organizátora, máme tady asistenčního pejska. Vybrali jsme inscenace, máme dokonce dlabání dýní, což je asi velká novinka oproti minulým ročníkům, máme slam poetry, máme workshopy, máme toho spoustu a spoustu nachystáno a pro koho je určený? Pro všechny milovníky dobré hudby, dobré zábavy. Já jsem se na festival těšila hodně, mám strašně ráda tu atmosféru, která vždycky na festivalu vznikne, jak mezi spolužáky, tak i mezi lidmi, kteří se přijdou podívat.
A co se týče asistenčního psa, ten mi pomáhal hlavně ve stresových situacích. Festival probíhal v klubu Art a v prostorách Filozoficko-přírodovědecké fakulty Slezské univerzity. Slavnostně ho zahájil koncert kapely Aneška a Band. Nezapomenutelný večer a přeji příjemnou zábavu. Nyní Aneška a Band. S kapelou jsme už to plánovali asi 2-3 měsíce, takže jsme opravdu nadšení. Zaspíváme vám vlastně moji tvorbu, autorskou tvorbu, a písničky, které jsou takové hlubší, na zamyšlení o lásce. Program byl velmi pestrý, divadlo Šumperk představilo novinku Tři testry. Vystoupil jeden z nejtalentovanějších komiků současnosti Filip Teller. Nechyběl workshop bubnování nebo halloweenská slam poetry. Na festival každoročně finančně přispívá město Opava. Už tento pátek proběhne pietní setkání u příležitosti 85. výročí Křišťálové noci v Opavě, tedy vypálení a zboření opavské synagogy. Jde o připomínku jednoho ze smutných okamžiků historie města. Akce začne v 16 hodin u pomníku opavské synagogy. V sobotu jste zváni na svatomartinské slavnosti, které zahájí příjezd svatého Martina do města, kde ho na Dolním náměstí přesně v 11 hodin a 11 minut přivítá opavský primátor. Poté se tady můžete těšit na celodenní program, který ukončí ohňová show. Do Píště se před 2 lety vrátil historický zvon z roku 1649. Stalo se tak po 81 letech. Po pečlivém zkoumání odborníků teď našel čestné místo v kostele svatého Vavřince. Historický zvon z roku 1649 byl rekvírován za druhé světové války, kdy nejdříve skončil na hřbitově zvonů v Hamburku a poté v německé farnosti Gretzingen u Stuttgartu, kde zvonil do roku 2021. Velkou radost nám udělala zpráva v roce 2015, kdy jsme zjistili, že ten zvon existuje. Dokonce 2 zvony z těch 3 našich zrekvírovaných se našly. A ty osudy jsou takové, že jeden se nám vrátil a druhý jsme tam nechali ve formě trvalé zapůjčky, takže jsme to tak nějak smírně vyřešili. Jsme moc rádi, protože to je jedna z nejcennějších dochovalých věcí v obci. Zvon je z roku 1649, takže myslím si, že mimo jednu starší monstranci, která je tady v kostele, nic staršího a cennějšího asi v obci nemáme. Zvon váží 350 kg a je pevně uchycen na ručně kovaném stojanu. Vzhledem k bezpečnosti se na něj zvoní pouze srdcem. Stojan vyrobili kováři ze střední umělecké školy AV Art v Ostravě. Vznikal v rámci sympozia prostorových forem v historické kovárně školy z roku 1930. Zvon z roku 1649 je opravdu úžasná historická záležitost, takže to nás velice nadchlo. No a chtěli jsme to pojmout taky trošku, ať se to hodí do toho kostela, ten stojan, i k tomu zvonu, takže jsme to udělali vlastně takovou klasickou starou technikou, kdy tam není opravdu žádný kousek svaru, je to nitováno. No a samozřejmě i, aby to vydrželo to zatížení, takže bylo to trošku náročné na promyšlení, no ale musím říct, že nakonec to dopadlo velice dobře a ten stojan opravdu podle nás k tomu ladí. Počin naší školy, kterého jsme dnes svědky, zapadá do jakési pomyslné mozaiky toho, co škola dlouhodobě sleduje, protože před několika lety jsme vytvořili kříž, který je umístěný v kapli Porozumění poblíž Guntramovic a tady ta práce naší školy, která tady zůstane na věčné časy, tak mi dělá velikou radost. Zvon bude stejně jako ostatní zvony v kostele sloužit k liturgickým úkonům. Zvony patří do věže, ale jak jsem říkal, tam máme 3 zvony z roku 2000, tak jsme zvolili čestné místo tady před presbytářem pod kazatelnou. Je také funkční a můžeme na něj zvonit i tady. Do ostravsko-opavské diecéze by se v rámci projektu Zvony míru a pokoje pro Evropu mělo vrátit 6 zvonů. Nejstarší z nich, který pochází z roku 1507, poputuje do Oldřišova na Opavsku. Takový byl dnešní Opavský expres. U dalšího premiérového dílu se na vás těšíme v sobotu. Hezké dny a na viděnou.